sympatickým zjevem z Pittsburghu a pokračuje i tady na mistrovství světa. Zatím 3 góly. Kabrle nahazuje puk na zadní mantinel, tam je do pita, přenechává Průchovi do pita, ještě tam doráží Hlinka, Škoula pálí gól! Čas 23:15, tak to je první reprezentační gól, jak má být. Martin Škoulan vypálil od modré čáry a Conklin na jeho ránu nedosáhl. Ještě jednou ta střela ze zadu, vidíte, že Meloun ve snaze zblokovat trošku zakryl Conklinovi výhled a Škoula trefil perfektně, trefil 20-30 cm nad ledem. Tyčce, ale byla tam výborná práce Jiřího Dopity, který dokázal vydělovat ten puk zpoza branky. Vybrusil před Conklina. Nakonec tam Conklinovi vypadl puk, Jágr doráží. Ještě Jágr, gól! Americký brankář právem zpytuje svědomí, protože to byla hrubá chyba po tom nahození, které nebylo nijak nebezpečné. František Kabrle hodil ten puk na branku. Conklin zaváhal a Jágr skvěle objel branku. To, co nevyšlo Dvořákovi v první třetině, se teď podařilo Jágrovi, který objel klec, a zaplať pámu za ty jeho dlouhé ruce, protože Jágr stačil ten obrat dokončit až do toho odkrytého koutu. Kalen obhodil si velice pěkně a pozor teď a gól. Gól, který dává Park v čase 30:19. Richard Park využil toho, že se Bokun přemístěval a trefil našeho brankáře, od kterého se puk odrazil za brankovou čáru. Tak teď to tam zařídil výborně Kalen, který se dokázal uvolnit v situaci jeden na jednoho. Udělal takovou rychlou krátkou kličku a překvapivě pro všechny z nás tady přihrával ještě přes brankoviště a Park trefil ideálně tu skulinku. To zkouší Westram. A pozor, je to gól! Gól, který dává Grier, pokud se dotkl toho puku. Čas 51:01. Je vyrovnáno 2-2. Tak nevím, jestli někdo z našich ten puk nakonec netečoval. Těsně před Vokounem. Westram. Tam se vracel Hlaváč. A vlastní Hlaváčův gól. To je hodně nešťastná situace. Měli jsme celkem pokryty všechny hráče a Hlaváč nešťastně tečoval. Pokoun neměl šanci proti situaci, on se přesunul. Jediný se nedrží, Tomáš Vokoun. Ten bude čelit prvnímu nájezdu Meta Kalena. Tyčka pomohla Vokounovi. Kalen to udělal výborně. Naznačil střelu, tady je to naznačení rameny a pak prudce vystřelil, ale trefil horní tyčku. David Výborný. Brankáři musí hájit stejnou branku, takže Conklin zaujal Vokounovo místo. A první z našich jede David Výborný. Tyčka na druhé straně, neuvěřitelné. První nájezdy. A dvakrát zazvonilo. Tak to je skutečně neuvěřitelné. David zase výborně to udělal, naznačil, mířil Conklinovi nad lapačku. Ale zase to byla bohužel tentokrát jenom tyč. Park. Výborně, Tomáši, výborně. Výborně Vokoun, nenechal se zmást tím prvním pohybem Parka. Park jel poměrně pomalu, takže s ním Vokoun stačil bruslit. Přesunul se k té tyči a nenechal mu tam místečko, kudy by dostal puk dovnitř. Jako druhý pojede Martin Havlát. Backendová klička, kterou má Conklin přečtenou. Conklin podobně jako předtím Vokoun. Výborně vybrusil s Havlátem a dokázal chytit ten blafák lapačkou. Napětí pokračuje. Třetí série zahájí Ryan Mellon. Nedal, možná Vokoun vyrazil.
V každém případě stále 0-0. Spíš bych řekl, že to byla zase tyč. To je neuvěřitelná série. Tady to uvidíme přesně. Tyč v Okounově branky. Jaromír Jágr za ohromného Rámosu Haly se chystá zakončit třetí sérii. Tyčka! Další tyčka! To není možné! Kdo tu branku tam stavěl? To je neuvěřitelné. Jágr to provedl téměř přesně, Conklin odklouzal stranou. A Jágr tak jako v Naganu trefil tyč. Chris Drury. Výborně Okoun teď vytěsil amerického kapitána. Výborně Tomáši. Zase mu tam nenechal prostor na to zakončení. Američané střídají leváky a praváky. Z našich teď pojede Petr Průcha. Benjamínek mužstva. A Conklin kryje jeho backendovou kličku. Poslední série v té první várce. Tak tady je americké překvapení. Andy Roach z Mannheimu. Roach to předvedl fantasticky. Proměnil. Naprosto chladnokrevně. Rozjel se před Okounem, naznačil střelu. Prakticky zastavil. Vidíte, jak zpomalil. Naznačil blafáka. Perfektně to zvládl. Dopitev teď v těžké situaci musí proměnit. Nedal je konec. Je konec a prokletí domácích týmů pokračuje. Česko vyřazeno už ve čtvrtfinále. Houževnatým výběrem Spojených států amerických, který vítězí na samostatné nájezdy 3-2.